Čau, vítáme vás u našeho druhého videa. Toto video bude 10 věcí, co nesnášíme. Takže začínáme, jo? První věc, kterou nesnáším, je stávání do školy. Budík. Stávám v 7 hodin. Uznávám, že stávám docela dost dlouho, ale kdo by chtěl stávat do školy? Druhá věc, kterou nesnáším, je, když jsem se v 6-7 hodin probudila, v televizi dávali teleshopping, nějaký plešatý dědek s náušnicema si tam prodával svůj kosmodisk, pánem Stefan. A tak, to už je to říkal Alex. Ne, Jo. to říkal ten. Jo, dobrý, neřeš. Takže, třetí věc, kterou nesnáším, jsou falešní lidi. Ty vole, ty ruce. Falešní lidi, kteří se přetvařují a hrajou si na naše kámoše. Sůva? No, dobrý. Čtvrtá věc, kterou nesnáším, je učení. Sice uznávám, že se neučím, ale nesnáším to. Takže, pátý fakt, teda pátá věc, kterou nesnáším. No, tak ty bys mohla mít 5 a já 5 dohromady 10. Tak asi tak. Pátá věc, kterou nesnáším, je... Co nesnáším? Jo, ne. Pátá věc, kterou nesnáším. Jo, pátá věc, kterou nesnáším, je Miley Cyrus. Můžeš začít. No teda. Já si to že nesnášíš Miley Cyrus. Co ti líbí aspoň Wrecking Ball? Ne, už ani to ne. Tak dělej. Tak nic. První věc, co nesnáším. Prostě je hrozný. Znáte ten pocit, když jdete ven se psem? Jo, prostě. Když jdete ven se psem, jo. A zrovna, když on chce vylízt z té dráhy, jak ho otevřete, hned vás zatáhne, vy spadnete na hovno na chodník. To nesnáším. Druhá věc, kterou nesnáším, jsou piliny. Za prvé, mám na to alergii. Za druhé, nechce se mě to zvířete vyměňovat, protože jsem měl morče a to strašně sralo. Tak, no, tak asi třetí. Uděláme klacíkovčku, dělej mluv. Cože? Mluv. No jo. Třetí věc, co nesnáším. Ty vole, vypadni. Třetí věc, co nesnáším, je když okolo mě na ulici projde nějaká, dejme tomu, rašple, která smrdí jak 12 koček, co se posrali. Prostě taky nesnáším. Čtvrtá věc, co nesnáším, proč mám tak pomalej komp? To nesnáším. To nikdo nesnáší. To nikdo nesnáší. To nemá nikdo. Co? No. Takže, těším se, až si sestavím novej. Pozdravuj tě, Pavle. Jo? A poslední věc, kterou nesnáším, je fakt hrozná. Kterou vůbec nevím. Takže, může to být konec? Takže tohle je konec našeho druhého videa. Doufáme, že se vám video líbilo, že jste se vydrželi koukat až do konce. Snažili jsme se co nejméně kopírovat, ale prostě něco tam je skopírovaného, protože to i my nesnášíme. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, v případě dislike. A nebo odebírejte. A když se vám video nelíbilo, tak napište do komentu, co zlepšit. A tak, a s tímto se vám loučíme. Čau. A jestli si myslíte, že jako vážně kopíruje, takže tady ty tagy se vyskytují u X lidí. A X lidí to ještě udělá, takže... nám tohle to nevypřete. Takže čau. Čau vás.